Čusik busik, tady Betty z budoucnosti. Ještě před začátkem videa bych si vám chtěla omluvit, že mám na sobě overall, ale ještě pořád jsem po těch 3 týdnech nemocná. Já to fakt nedávám. No každopádně, nemám účes. Teďka momentálně, protože už jsem to dotočila. Kde asi začneme? Začneme tam vzadu. Tyjo! Tak já jsem se sem tak rychle teleportovala. Hustý. No, každopádně, tady mám takovouhle věc, která je prostě jen tak. Pak tady mám světýlka. Miluju. Tady mám vánoční povlečení. Já vím, že to nevidíte, ale tam je vánoční kočička. Já mám vánoční kočička. A to je všechno, co tady mám vánočního, tak jdeme dolů. Takže dole mám světýlka. Světýlka, rozsvíťte se. Hustý. Jsem dneska dobrá. A tady mám medvídka, dinosaurka, vlka, vánoční polštář, tady jsem polštář, lední medvídek, tučňák, medvídek, lenochod, čivava a vánoční polštář. Takže tak, no. Hustý, já jsem dneska fakt nějaká dobrá. No, takže tady vzadu mám, nebo nahoře vzadu mám prostě, jak to říct, mám tam panenku s vánočním oblečkem, no, takže tak, no. Tyjo, fakt jako, já fakt dneska jako jedu bomby. Takže tady mám jednu vánoční svíčku. Pak tady mám vánočního jelínka od mojí kamarádky. Tady mám andílka od mojí kamarádky, od jiné kamarádky, který svítí kouzlem. Tyjo. Vánoční prasátko. Nahoře mám skřítka Emila. Spíš Emilku. A mám tam dárek pro jednoho kluka. No. Tady mám svíčku Angel Wings. Je velice vonavá. Tady mám svůj Christmas sliz, který jsme vyráběli ve videu. Schválně, kdo si to pamatuje. Myslím, že všichni. Doufám. No. Pak tady mám vánoční, neboli Christmas stojánek na pastelky. On bude celý rok, ale teď se tam hodí nejlíp. Jo, a spadl mi. Jo, ne, vůbec mi nespadl. Oh my god, zase jsem se teleportovala. Je to šikovná. Takže tady mám adventní kalendář. Kinder, který už neotevírám každý den na storíčkách, protože prostě to vždycky bylo hrozně dlouhý a já už na to nemám čas. Ale mám tady Essence, který otevírám každý den na storíčkách. Tady mám Classic. Pak tady mám knížku Chlupatý dáreček. Tady. A knížku Vánoční překvapení. Jo. Hustý! Já jsem dobrá. Takže, a tady kosmetický stolek. A tady mám vánočního nic, ale mám tady vánoční produkty od Essence. Ale na zrcadle mám zvonečky, tak jo. Takže já se s vámi u dnešního videjka loučím a uvidíme se zase další sobotu a nebo v úterý na mém streamu. Tak ahoj!